den, přátelé, dámy a pánové, moje jméno je Lukáš Hrdlička. Tak všechno. Ne, pracuji jako lektor prezentační dovedností a prezentační specialista. Co dělám poslední dva roky, tak je, že pomáhám individuálním lidem a firmám k lepším výsledkům, k tomu, aby dosahovali svých cílů skrze prezentace a prezentační dovednosti. Takže pokládám sebe samotného jako jakýhosi pioníra v této oblasti, protože jsem se rozhodl fakt specializovat tady na tu oblast, který věnuju veškerou pozornost a vnímám ji jako nejpodceňovanější komunikační kanál vůbec. A myslím si, že to má velký smysl. A funguji vlastně na pomezí dvou takových světů. Funguji na pomezí školících agentur, které jsou desítky a stovky. Určitě víte, že existují školící agentury a lektoři prezentačních dovedností. A potom na druhé straně existují grafické studia a grafici, kteří třeba dokážou zpracovat ty prezentace do té finální grafické podoby. No a já jsem zvolil tu cestu, že budu někde na pomezí, že budu jak lidem pomáhat s tou řečí, s lektorováním prezentačních dovedností, tak i s tím, aby zkrátka měli od A až do Z připravenou prezentaci, ať už budou prezentovat úplně kdekoliv. Je mi velkou ctí, že můžu konečně být ve vyhlášeném bloku expertů. Moc jsem se na tohle těšil i proto, že jsem tady, dá se říct, ne vyrůstal, ale mý první zkušenosti tak byly právě na filozofické fakultě na Masarykové univerzitě. Vždycky to tady bylo moc přátelský, takže jsem moc rád, že jsem tady za váma přišel a podělím se s váma o tom, jak já pracuju, o tom, co vnímám, že je potřeba předat a předám vám to minimum, který vím, že když do sebe nějakým způsobem dostanete, tak budete lepší prezentátoři, budete lepší prezentující, lepší řečníci a bude se vám líp dařit. Jak já jsem začínal, abych to uvedl na pravou míru. Začínal jsem jako prostě kluk, který moc neprezentoval. Mám vystudovanou ekonomickou správní fakultu na Masarykově univerzitě, kde jsme prezentovali možná trošku víc, ale co si budeme povídat. Měl jsem stejný cítění, měl jsem stejnou trému. A můžu se tak, kde je tady trémista? Já určitě se s tím všichni potýkáme, protože obecně platí, že strach z veřejného projevu je jednička ve všech straších. Horší než smrt, než malárie, moskyti, všechno prostě. Lidi se vyhnou prezentování před větším publikem, místo toho by dělali cokoliv jiného. Takže měl jsem stejný pocity. Trémista, a jenom mě tohle oblast zajímala. Co jsem udělal, tak chtěl jsem se v tomhle zlepšovat. A to je taky odpověď na to, jak já jsem se k tomu vůbec dostal. Protože je mi 26, věnuju se tomu 2 roky naplno, 3 roky, ne naplno, ale věnuju se tomu 3 roky. Takže jsem se k tomu dostal tím, že mě to prostě zajímalo. Chtěl jsem to nějakým způsobem vyřešit, protože tahle oblast mě prostě trápí. Tahle oblast na akademické půdě, v biznisové sféře prostě není dobrá. Prostě lidi tráví spoustu svého času a potenciálu na nudných prezentacích. Udělám rychlej neakademický výzkum. Kdo strávil v posledních letech na nudných prezentacích více jak 10 hodin? Super, vypadá to, že se to blíží stovce. Já jsem trávil taky dost času a proto jsem se rozhodl s tímhle něco dělat. A první, co jsem udělal, tak bylo jednou na konferenci Infocon. Takže já se pokládám za váš produkt. Já jsem vlastně výtvor Filozofické fakulty a konkrétně KISKu, protože mě dali příležitost vystoupit na Infoconu s tím, že řekli, tak tady jsou přednášky a teď je čas pro to, aby někdo vystoupil z davu a mohl tady něco říct. A já, teď se to prostě zlomí, teď to musím udělat. Samozřejmě žádná prezentace. Takže rychle notebook, rychle prostě na kolena notebook, nadbouchat nějaký slidy, vymyslet nějaký koncept, který mě mimochodem napadl na záchodě, že jsem přišel na spásnou myšlenku, že děti jsou kreativnější než dospělí. Nehledejte v tom žádný spojitosti, jako běžně na tohle nemyslím, ale napadlo mě to, říkal jsem si, to bude přesně na Infocon. Děti jsou kreativnější a prostě jaká to má spojitost s prezentacemi. Takže jsem to nabouchal, ještě jsem musel jít domů, protože tam nebyl internet, zpátky, přijel jsem udechaný a teďkon se mělo prezentovat, že jo? A teďkon ten člověk řeší, prostě jí teda prezentovat, strapnice, nestrapnice, ale jo, riskunul jsem to, vyšlo to. A řekl bych, že prezentování je hodně o tom vycházet z té komfortní zóny, jo, prostě zkoušet to.
když si uvědomíte, že sedíte v aule a chcete se třeba na něco zeptat, tak teďko víte, a už mám připravenou otázku, tak teď se zeptám. A teď se vám všechno rozbuší, srdce, začne se vám chvět hlas, ještě než vůbec začnete mluvit. A kdo z vás to tak měl? Kdo se chtěl na něco zeptat před celou aulou a potom to nakonec jako stornoval, potom to prostě nedal? Já jsem to určitě taky dál. Já tohle je jedna z věcí vystupování z té komfortní zóny, prostě ptát se, být prostě na očích, zvykat si na větší pozornost mezi lidmi. Tímhle způsobem každý zvládneme být lepší prezentující, když budeme vyhledávat tady ty příležitosti, když se budeme ptát, když zkrátka sebe budeme vystavovat těmhle věcem. Jak jsem pokračoval, tak infokonem to začalo a potom jedna akce střídala druhou, takže jsem dělal větší workshopy, z neplacených workshopů se staly placený workshopy a skončil jsem až na tom, že jsem pomáhal třeba týmům ve Vídni na Pioneers Festivalu, odkud jsem se dneska dopoledne vrátil. Měl jsem možnost připravovat je na prezentace v takových úžasných sálech. Jo, tak určitě jsem každýho prezentujícího by někdy mohl prezentovat v sále, jako je tenhle. No. A co jsem dělal dál, tak jsem se hodně vzdělával. Četl jsem tady ty knížky. Takovou jakoby nejlepší knížky považuji za knížky od Nancy Duarte, Resonate, a knížku Slideologie, která teď vyšla už i v češtině. Takže jsem hodně četl. A právě tímhle zkoušením, prezentováním, tak jsem se dostal až k tomu, že Nancy Duarte jsem potkal přímo osobně a věnovala mi dokonce na ty knížky věnování, takže mám super další jako impuls k tomu měnit prezentace k lepšímu. Tak, to je jedna věc, vyhledávání příležitostí. Co si myslím, že další věc, kterou můžeme udělat úplně všichni, tak je číst tu situaci. Ať už budeme teďka myslet prezentaci fakt, jako je třeba tato konkrétní prezentace, kterou já teďka vůbec jako dělám, anebo jestli budeme vnímat prezentaci v tom širším kontextu, což já bych po vás chtěl, abyste ji vnímali v tom širším kontextu. Prezentaci, kdy někomu říkáte, o čem je váš projekt, nebo kdy někomu říkáte, o čem, jak pracujete, nebo co vůbec děláte, čím se zabýváte. Tak je důležité, abyste neustále jakoby vnímali toho druhého. Jestli mu připravujete nějaké jako negativní pocity, jestli na něj působíte dobře, jestli s váma rád tráví čas nebo nerád. Jo, tohle poznávám, že spoustu lidí neumí s tím zacházet. Jo, když podávají ruku, neuvědomějí si, jestli podávají jakékoliv ruku nebo ne. Zároveň, když třeba prezentujete, tak lidi nevnímají, jestli lidi usínají, jestli by nebylo potřeba udělat něco trošku jiného, jo, něčím to osvěžit. A nejet přímo jakoby naučenou prezentaci, ale vnímat ty lidi. Fakt, jestli je tady vedro, otevřít okna. Všechny tady ty věci jsou dynamické, s těmi se musí pracovat a jako prezentátoři musíme vnímat tady ten širší kontext, jak se vůbec lidi cítí. Ať už to je v konverzaci jeden na jednoho, nebo ve větších prostorech. Určitě se k tomu dostaneme ještě detailněji. Existují tři druhy prezentace. Tu, kterou chceme, aby byla, potom tu, kterou fakt odprezentujeme, tu, kterou si připravíme, tu, kterou odprezentujeme, a tu, kterou jsme si tajně přáli, aby byla. Takže je to dynamický a vždycky budeme určitě nespokojeni s tou prezentací. Ale co se stane nejhroznějšího na té prezentaci, tak je, že upadneme v zapomnění, že ničeho nedosáhneme. Jo, to je to nejhorší vlastně, co se může stát, protože často si lidi malujou čerty v hlavě, že lidi ukamenujou, jo, že lidi přišli soudit toho řečníka, že byste přišli mě teďko nejakoby soudit, jestli jsem dokonalý řečník, jestli skvěle artikuluju, jestli skvěle gestikuluju. Ale pravdou je to, že vy jako posluchači se většinou chcete dozvědět jenom něco nového. A já mám tu moc buď to vás naučit něco nového, někam vás posunout, anebo promrhat prostě hodinu a půl vašeho času, což bych samozřejmě nerad. Takže ty hrozný věci je, že nepochopíte, o čem mluvím, což se stává dnes a denně. Když se prezentují projekty, tak prostě odprezentuje v 5 minutách, v 10 minutách, nikdo nepochopí, o čem to je. Další hrozná věc je, že nevyvoláme v nikom emoce. A když v nikom nevyvoláme žádnou emoci, ať už srandu, strach, rozhořčení, nenávist vůči prezentujícímu, tak nemám vůbec žádnou šanci, že si mě nějakým způsobem zapamatujete. A já jsem absolvoval stovky prezentací
A můžu říct, že to nejhorší, co je, že si nepamatuju ty špatné prezentace. A ty skvělý si pamatuju, protože ve mně vyvolaly nějakou emoci. Přátelé, já mám ještě jednu velkou radost, protože vy jste první, komu oznámím, že asi po 3 letech budu mít funkční web a že se přejmenuju z reprezentace na presentation. A dneska už bude fungovat web pod doménou presentation.com a tím pádem můžete vlastně o mně se dozvědět víc skrz tenhle web a aktivity, které budu dělat. A chtěl bych vám říct, že to, co tady budeme probírat, jsem si nevyčetl jenom z těch webů, ale pracoval jsem s firmama, pracoval jsem se startupama, pracoval jsem s technologickýma společnostmi, pracoval jsem s projektama, které jsou neziskový, Social Impact Award, a taky jsem připravoval řečníky na různé konference. Takže to, co ze mě můžete vyždímat během otázek odpovědí, nebo i klidně, když na mě zakřičíte nějakou otázku v průběhu téhle přednášky, tak vám to určitě rád řeknu a pokusím se to spojit s nějakým nejlepším příkladem. Také vnímám prezentace. Tak je vnímám tak, že prezentace jsou zážitek, který dává věci do pohybu. A tyhle dvě roviny vlastně provázejí celou tu prezentaci, její přípravu, její průběh, i to, co následuje potom. Takže my se budeme zaměřovat na to, jak vytvořit zážitek, jo? Jak vytvořit něco navíc. A taky se budeme bavit o tom, jak dát věci do pohybu, jak dosahovat svých cílů. Což bylo taky anotací tady té přednášky, jo? Jak skrze prezentace dosáhnout svých cílů. Protože prezentace je jenom to, že mám nějaký privilegium po nějakou dobu vás ovlivňovat. A všichni, kdo prezentujou, tak mají privilegium a buď toho využijou, nebo ho nevyužijou. Jo? Ta šance se může a nemusí opakovat. Ale když se s někým třeba chcete seznámit na konferenci, tak fakt máte jednu ránu, jo? Máte jednu možnost. A když to spackáte, tak další možnost, buď to nemusí být nikdy, anebo bude třeba za hodně dlouho. Takže na konferenci to je tak, že musíte zaujmout hnedka. Vy musíte zaujmout v 30 sekundách, někdy i míň. Jo, na konferenci, kterou jsem tam třeba ukazoval, tak to funguje tak, že nějakýho člověka, kterýho chcete potkat, tak ho prostě dostihnete na chodbě. Jdete vedle něj a on, jo, a co ty děláš? A máte fakt jenom pár sekund. A když to nevysypete na něj, nenatchnete ho a nestihnete mu ještě předat vizitku nebo nějaký kontakt, tak je zastracený a můžete ho zkusit jako bombardovat e-mailama a nemusí se to povíst. Takže první věc je ten zážitek. Doporučuji se podívat na nějaké prezentace z dna D. Prezentace českých podnikatelů právě tady v tom pořadu, tak jsou sami o sobě někdy dost velký zážitek. Ale o tomhle zážitku já nechci mluvit. My hledáme zážitek, který se opravdu vryje pozitivně do lidí. A teď bych chtěl, abyste přemýšleli o těch prezentacích v širším kontextu. Prezentace není jenom to, jakým způsobem, jak jsem řekl, jak mluvit, artikulovat, gestikulovat, ale je to celý kontext tady té situace. Je to, jaké máte očekávání, jestli vám je zima, nebo jestli vám je vedro, jestli máte hlad, jestli máte žízeň, jo, co se stalo předtím, co se stane potom. Všechny tady ty věci ovlivňují tenhle zážitek. A já se snažím, když s někým pracuju, vymyslet něco fakt atypického, něco, co můžete dát navíc do té prezentace. A všichni to určitě můžeme udělat. Jo, pokud pracuju třeba s projektama, které chtějí něčeho dosáhnout a mají třeba nějaký hmotný produkt nebo něco. Často lidi vůbec nemyslí na to, že by mohli jako nějakým způsobem zakomponovat ty hmatatelné věci do té přednášky, do té prezentace. Vemte si, že v ostatních branžích, v komunikaci, se všechno posune. Jo? Všechno jde směrem k těm zážitkům. Všechno jde k tomu tvořit ty autentické příběhy a ty zážitky, jo. Vemte si třeba kávu, jo, kávový průmysl. Když se prodávala jen káva, potom se nějakým způsobem upravovala, balila, to byla další stupeň. Další stupeň byl, že vznikly espresso bary, takže zase nějaká nadstavba. A teď ten kávový průmysl je hodně o tom zážitku, jo, teď frčej Starbucks, Costa Coffee, protože to je nějakým způsobem celkový zážitek. Jo, je to o té značce, je to o tom, jak se tam cítíte, je to o tom, jaký pocity to ve vás vyvolává. A prezentace jsou přesně o tomhle taky. My musíme dostávat zážitky.
musí to být představení. Jo? Takže když je něco hmatatelného, tak to ukázat na soutěžích. Pokud máte nějaký výzkum, který se týká něčeho hmatatelného, tak to ukazujte. Jo, pracoval jsem třeba s klukama, který vyvinul takový ten baťoch sedací, bago-bago. A já jsem s ním mluvil a tak prostě jak to zakomponovat do té prezentace, aby to fakt byl zážitek, aby to zakomponovali do té prezentace, aby to nebylo jenom na těch slidech, bang, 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 tohle děláme, takhle vypadají batohy a tak dále, ale aby to tam zakomponovali. Další věc, kterou jsem třeba udělal s jedním týmem, s technologickou společností, tak bylo to, že oni prezentovali svůj software, kterým řešili infrastrukturu jakoby v prostorách, v budovách. A my jsme udělali to, že oni jak vysvětlovali, jak se ty lidi bez toho jejich softwaru cítějí, takže se cítí úplně slepý, že nemají vůbec přehled o té budově. A v té prezentaci jsme úplně zhasli celý sál. A potom jsme postupně rozsvítili, když jsme mluvili o jednotlivých infrastrukturách, o světlech, o hasičákách a tak dále. A tím pádem ty lidi si zapamatovali, to byla ta prezentace, kde se zhaslo. Nebo to byla ta prezentace, kde ten člověk nám fakt ukázal ten svůj produkt, nebo něco jiného. Jo, takže myslete jakoby nad rámec těch normálních prezentací, protože nikoho neovlivníme jenom slidama. Jo, nikoho neovlivníme tím, že ho musíme prostě číst a všechno, co vám chci říct, tak dám na slide. Jo, to prostě platí. Když budu mít hodně textu na slidech, tak vás donutím číst. Ale co je prostě realita je, že vy čtete rychlejc, než já bych to přečetl na hlas z toho slajdu. Takže vy to za A čtete rychlejc a za B vy nedáváte nikdy pozor na mě. Takže já se tam ztrácím. A mohl bych vám to klidně poslat v nějakém dokumentu a vůbec bych tady nemusel být a něco takového říkat. Celosvětově můžete koukat na nějaké třeba TEDové přednášky a ty zážitky se tam fakt tvoří. Třeba Jamie Oliver tam jednou přivezl celý kolečko cukru, vysypal ho na pódium. Jo, někdo jiný používal nějaký jiný propriety, ale bylo to o tom udělat něco navíc. Někdo střílel takový šipky do lidí a tím vyvolával interakci. Takže to neustále o tom. Co můžete udělat vy v normálních prezentacích pro vytvoření nějakého zážitku? Jak jsem říkal, je tam hodně proměnných. Je to hodně o tom, jak co bude nastavený. Jednou z věcí, kterou já s lidma procházím, je vůbec příprava na tu místnost. Protože se může stát, že vás třeba samotná místnost překvapí a vy se tam nebudete cítit dobře, takže nikdy žádný zážitek z vás nikdo nedostane. Žádnou energii z vás nikdo nedostane, protože se třeba může stát, že v té místnosti bude takhle kytka a bude prostě tady překážet. Jo? Nebo že tady bude třeba židle, a kterou tady nechám a neustále bych ji takhle třeba obcházel. Jo? To je další věc. Prostě příprava toho prostoru je jednou z věcí. Nevím, jestli to třeba tady bude takhle ukázat. Další z věcí je, že třeba lidi nevnímají vůbec ten projektor. Když mě to nesvítí do očí, tak teď to nejde moc ukázat, ale často se stává to, že lidi si neskontrolují ten prostor. Takže chodí v projektoru, mají na čele osvíceno a na všech fotkách vypadají jak blbečci. Protože si jenom neuvědomili, kam až můžou chodit a nemají vůbec jakoby, přehled o té samotné místnosti, o té samotné prezentaci. A to jsou další věci. Obecně řečeno, když budete dělat něco, co překáží přenosu těch věcí země na vás, tak vždycky to bude škodit té prezentaci. Když budu moc máchat rukama, tak se za chvíli zaměříte na moje máchání rukou. Když budu podchodit ustavičně sem a tam, tak přestanete vnímat úplně to, co říkám, ale začnete počítat, kolikrát už jsem to zvládl. Třeba to začnete počítat jako do minuty, nebo do dvou minut. Já prostě tohle platí. Cokoliv může narušovat ten přenos těch informací nebo těch emocí, tak kazí ten zážitek. Důležitá věc, která je prostě neodmyslitelná, tak je příprava. A všichni v komunikační branži vám řeknou, že příprava je alfa omega. Ať už to budou tiskový mluvčí, ať už to budou marketingoví specialisti, já jsem taky v komunikaci. To je prostě komunikační branže. Prezentace je taková. A nemůžeme prostě dělat prezentace bez přípravy. Co tím myslím? První z věcí je vůbec promyslet si cíl té prezentace. Řeknete si, no jasný, tak prostě to je jasný. Cíl prezentace je vždycky nějaký,
buď to něco prodám, něco odprezentuju, nebo se budu snažit vyhrát nějakou soutěž, ale často, v 90% je to podceňovaný. Jo, protože lidi si řeknou, že cílem je odprezentovat všechny funkcionality, co to má. Nebo cílem je prostě odprezentovat všechny části mýho výzkumu v diplomové práci. Já pak to končí tak, že ten cíl je hrozně roztříštěný. My potřebujeme cíl, aby lidi měli jasnou jednu větu, kterou můžou předávat dalším lidem. Když se někdo zeptá člověka, který byl na mý prezentaci, o čem to celé bylo, tak vy byste měli vědět naprosto přesně, co tomu člověku řeknete. A já jako prezentující bych měl dbát na to, abyste měli tady to jedno sdělení, které tomu člověku můžete říct. Jo, to platí všude. Pokud budete chtít článek, třeba pokud se budete účastnit s nějakým projektem veřejné soutěže, a nebudete jich chtít úplně vyhrát, ale budete chtít napsat článek, tak celá ta prezentace bude ovlivněná tím, že nemusíte jako nutně vyhrát, ale nutně potřebujete, abyste zaujali nějakého novináře. Takže to bude všechno cílení na to, aby ten novinář získal všechny informace, které potřebuje k tomu, aby mohl o vás potom napsat článek. Takže cíl prezentace nesmí být roztříštěný. Jo? Nesmí to skončit tak, že si řeknu, jo, on prezentoval prostě nějaký 4 nebo 5 bodů, ale celkově mi to nedává smysl. Takže cíl prezentace je velice důležitý. Co je dalšíma faktorama na té přípravě? A lidi mě určitě nikdy nesnáší, protože oni řeknou, chci pomoct prezentaci. A jim řeknu, dobře, ale slajdy se prostě dělat teď nebudou. Teď mě vyplníš tady těch 80 dotazníků, kde si pak řekneme, v jakém prostoru to bude, pro koho to je, jaký cíl je prezentace. A lidi to jako moc nechápou, prostě k čemu a proč, a hned vám řeknu proč. Další z věcí, pro mě cíluje cílová skupina, jak jsem říkal, hodně se to liší podle toho, komu prezentujeme. To je další věc, která je často opomíněna. Jedna nejmenovaná kancelář zastupitelstva města, tak měla prezentaci připravenou, strategie města, 80 slajdů, spousta čísel, spousta konceptů. A tato prezentace byla prezentovaná studentům. Jo, a ten dotyčený člověk říkal, ty studenti to jsou takový nevděčníci, oni vždycky se začnou bavit, nebaví je to, já na ně kašlu, já jim to prezentovat nebudu. Ale je to jenom tím, že prostě nebyla ta prezentace dobře zacílená. Prostě to nemohlo nikdy zkrátka bavit studenty. A tohle je přesně to, co dělám. Já si s lidma připravím jakousi personu. My vždycky vytvoříme typického účastníka té prezentace, kde si zodpovíme všechny otázky, které můžou vyvstat. Jo, tady konkrétně se připravoval nějaký projekt, nějaký technologický projekt na to, co všechno musí odpovědět porotě nebo investorům. A začíná to tím, co ty investoři už vědí, nebo co ta porota. Jo, teď vidíme třeba, že to je porota na nějaké soutěži. A musíte vědět, co už ty lidi vědí, jo? S čím se potýkají, jaký mají problémy, jakým způsobem nejlíp vyřešíte ten jejich problém. Jo? Všechny otázky. Palčivý otázky, které určitě víte, že se vás zeptají. Jo? Mnohdy se lidi vůbec nepřipravují na to, jak odpoví otázku, kterou určitě na 100% vědí, že dostanou. A to je prostě tristní. To musíte vždycky vědět, jak zvládnete, jak odpovíte. Další série otázek, je cokoliv můžete vymyslet, na co se určitě budou ptát. V případě nějakého projektu, tak je to realistický. Už máte nějaké jako testovací výsledky. Jo? Kdy jste vznikli, kolik vás na tom dělá. Všechny reality toho projektu, tak musí být zodpovězeny. Jenom bych chtěl říct, že třeba může se to lišit člověk od člověka. Jak jsem zmiňoval třeba investory. Tak vemte si, že jenom investoři se můžou hodně lišit v tom, na co dbají největší důraz. Jo, tohle jsem zvolil, jenom abyste viděli, že investor není třeba ta finální persona, není ta finální skupina, ale je to fakt až ten poslední člověk. Takže někdo dbá na tým, problém, potenciál, důkaz, platby třeba, někdo dbá na to, jakým způsobem je to ochranitelný právní. Jo? Můžu jenom poprosit o ruce, kdo bude prezentovat nějaký projekt s největší pravděpodobností v blízké budoucnosti nebo za pár let. Kdo bude prezentovat projekt a bude ho obhajovat před nějakou porotou. Bude s ním chtít úspět. Super. Takže tohle se určitě týká i vás. A
není to tak. Nechtěl bych, abyste to vnímali tak, že zkrátka prezentace, pětiminutová prezentace, udělat to podle nějaký šablony. To určitě ne. Hodně tohle alfa omega toho, co tam musí být. Pokud pojedete podle šablony a budete říkat něco, co ten člověk úplně jako nechce slyšet, tak tím marníte čas. A zároveň, když neodpovíte na jeho otázky, tak marníte i jeho čas a oni jsou potom naštvaní. Takže vidíte, že mezi investorama se to může dost lišit. Tolik přípravy. Přípravy vůbec toho povědomí o tom, co budete, v jakých realitách budete prezentovat, jaký to bude místnosti, jak vůbec ta místnost vypadá, pro koho to bude, jaký je cíl. Teď pojďme dál, pojďme se podívat na to, z čeho se fakt ta nejlepší prezentace skládá. A to jsou prakticky tyhle tři oblasti. Jo, můžeme to rozdělit, rozsekat do vizuální stránky prezentace, jak na vás buď to působí slidy, nebo já vizuálně, jakým způsobem, já jsem dobrý řečník, jakým způsobem já do vás dokážu prostě rozproudit ve vás energii, jakým způsobem předávat tu energii. Takže řečník a potom je to obsah. Je to ta struktura, jestli se to mine hodním účinkem nebo ne, jak je ta prezentace poskládaná, jestli dává vůbec smysl jako celek. A vězte, že tyhle věci jsou hodně provázané. Že co vnímám, tak je, že když někomu pomůžu třeba se strukturou, když někomu začne dávat struktura větší smysl, působí to jakoby plynulejc, tak se potom zbaví i nějakých svých řečnických neduhů. Jo, ten člověk se potom cítí, že mu to dává smysl a přestane dávat pozor na nějakou jednu svoji věc a působí přirozeně. Takže je to hodně provázané. Co můžeme udělat všichni pro to, aby jsme dokázali odprezentovat, tak je začít s co nejmenší prezentací. Jo, nikdy bych nedoporučil mít prezentaci, třeba 15-minutovou hotovou, a když byste měli to samý téma odprezentovat ve 3 minutách, tak osekává tu 15-minutovou. Jo, nejlepší je, když víte ten základ, když víte to jádro toho sdělení a potom jdete vejš, potom jdete do 5 minut, do 10 minut, do 15 minut. Ale je potřeba, abyste to věděli ve 3 minutách a dokonce i v jedné větě. Když se vás teďka zeptám, co děláte, myslíte, že dokážete říct v jedné, ve dvou větách efektivně to, co je na vás nejzajímavější? Kdo si myslí, že to zvládne? Nebo takhle, kdo si už připravoval tady tu věc, kdybych se ho teďka zeptal, co děláte, no, čím se zabýváte, abyste v jedné, ve dvou větách řekli všechno, co potřebujete, abyste mě nějakým způsobem navnadili. Kdo se o to už zajímal, nebo kdo to zkoušel? 1, 2, 3, 4. Tohle je, přátelé, věc, kterou bych doporučil úplně všem. A teď vám dám malej návod na to, co v takovém projevu v těch pár větách může zaznít. Tohle je typická, generická, výtahová řeč. Jo, je to zkrátka doporučený to, co by tam mělo zaznít. To nejdůležitější. Takže nevnímejte to třeba jenom jako projekt, ale že se představíte, že já dělám něco. Jo, já dělám nějakou službu, já vyvíjím nějaký produkt, já pracuji na nějakém výzkumu. A potom musíte ale uvést ty další informace. Co to je za službu? Pro koho je to určený? Aby vůbec ten člověk se dostával do toho kontextu. Aby si nemyslel úplně něco jiného. Aby nelítal myšlenkama úplně v jiné části vesmíru, než ho potřebujete mít. A tohle se stává hrozně často. Vy potřebujete skrz jednu větu dostat lidi na zem. Vy potřebujete dostat ty lidi k sobě. Takže vemte si, když prezentujete svůj projekt a jste třeba na nějaké konferenci jako 6. v řadě, nebo 10. v řadě. Tak ty lidi přemýšlejí úplně nad jinýma věcma. Oni přemýšlejí daleko víc analyticky, protože to bylo něco matematického. A vy děláte něco sociálního, prostě něco víc lidského. Takže vy potřebujete tímhle jedním sdělením říct, hej, konec, teď nepřemýšlej matematicky, teď přemýšlej sociálně, neziskově a já tě chci mít tady, v tomhle tématu. A tímhle často se začínají krátké prezentace, protože ten člověk toho má hodně, je prostě zaneprázdněný, takže vy ho potřebujete dostat co nejrychleji do té tématiky. Takže tohle je jednou z možností, kterou si můžete vyzkoušet. A potom to pokračuje samozřejmě dál. Pro koho to děláte? Jaký to řeší problém? Jaký to řeší problém, nebo na jakou příležitost to vlastně reaguje?
Jo, vnímejte to tak, že ten problém je možnost se nějakým způsobem sladit s těma lidma. Protože když vyřešíte problém, který řeší i někdo jiný, tak zaručeně máte větší pravděpodobnost, že ho to natchne. Jo, že si řekne, jo, tohle se týká i mě. A to je něco, co potřebujeme dělat v těch prezentacích. David mě byl pán, který hodinu a 20 minut ze sebe chrlil příběhy, ale pokaždý trošku jiný. Ale tím jenom zvyšoval pravděpodobnost, že si někdo řekl, tyjo, ten mi mluví z duše, to je prostě přímo moje situace, jo, já taky nevím, co se životem a tak dále, jo, prostě jsem na křídělce a tohle, nevím, jestli spáchám se vraždu nebo ne. A potom další příběh, kde řešil něco jiného, ano, to nebylo tak tragický samozřejmě ta prezentace, ale zkrátka jenom dál příběhy, jenom proto, aby se s někým sladil, jo, takže když budete něco prezentovat, a zvýšíte pravděpodobnost tím, že určitě znáte to, že jste naštvaný, když musíte stát dlouho v řadě v supermarketu, bla, bla, bla. Uvádím příklad a ten člověk si řekne, jo, jasně, to znám, prostě tak pokračuje, jo, nestratil jsem, nezačnu tweetovat, nezačnu psát, nezačnu se bavit, nezačnu si vykreslovat křížky, nebudu dělat šachovnici a tak dále. Takže tímhle zvyšujete pravděpodobnost. A potom musíte říct to, co je nejlepší, to, co je unikátní, jo, to, co nikdo jiný nemá. A to mnozí z nás neumíme. Vemte si, že třeba zase něco, s čím se potýkám. Když zpracováváme CVčko, tak tam napíšeme. Dělal jsem ilustrativní příklad. Ilustrativní. Dělal jsem v call centru a dělal jsem tam prostě půl roku. Ale spousta lidí už se nezaměří na to, že jsem byl team leader, že jsem vyhrál nějakou soutěž kvartálovou a tak dále. Prostě to tam nějakým způsobem nezaimplementujeme, zapomeneme na to a ono to nějakým způsobem vyšumí. A pak se nás někdo zeptá, hej, proč si v té prezentaci nepoužil tohle, jakože vás podporuje třeba tady ta vládní instituce. To jsem zapomněl, prostě na to nesmíme zapomenout. Co bych vám chtěl předat dalšího je, že začátky a konce rozhodují o celý prezentaci. Dnešní prezentace, pokud bych měl vyjádřit grafem, jak vypadá, tak je to oblouk. Je to oblouk. Jo, prostě, když si vezmete, že někde to začíná, někde to končí a ta křivka pomyslná je nějaká energie, kterou do toho vkládáme, tak začátek hrozně mizerný, prostředek, prostě tam vkládáme veškerou svoji energii a konec utneme. Jo, prostě řekneme, tak a to bylo všechno. Tím bych vám poděkoval za pozornost a těším se na vaše otázky. Rád vám nezodpovím. Jo, takhle to běžně chodí. Ale co já učím lidi je, aby se zaměřili fakt na ten začátek a aby skončili hodně silně. Aby silně otevřeli to téma, aby uvedli svůj příběh, aby se začali ptát lidí, nebo aby řekli nějaký šokující fakt, který nikdo nevěděl. Jo, viděli jste, že PowerPoint vznikl 1987 a moc se od té doby nezměnil. To je třeba něco, kterou informace jako málo kdo ví. A s tímhle můžu třeba nějak pokračovat, začít a pokračovat. Takže to jsou začátky. Začít hodně silně, abyste se vymezili. I třeba skrz tu jednu větu, kterou máte připravenou. A potom ten konec, tak tam musí zaznít to shrnutí. Jo, na tom konci potřebujete, aby ten člověk měl ten morální výstup. To, co si má odnést, to, co má udělat. Jo, takže je potřeba tam... použít pár věcí. Shrnutí v jedné větě nebo v hodně silným sdělení. Potřebujeme, aby tam byla výzva k akci. Vemte si, že, jak jsem říkal, máte privilegium na někoho působit, něco sdělit. A to musíte dokončit, musíte to dotáhnout fakt do konce, říct, co chcete po těch lidech, aby dělali. Jo, vemte si, že tohle platí na velkých prezentacích, jestli chcete, aby ho vás někdo napsal, jestli chcete vyhrát tu soutěž, jestli potom fakt jdete. Jestli scháníte nový třeba členy, aby se k vám připojili do toho týmu. Tohle všechno tam musí zaznít. A vemte si, že třeba takhle můžete uzavírat i krátké prezentace. Když jste na nějaké konferenci, s někým se bavíte u kávovaru, tak prostě jdete takhle tou řadou, teď si děláte kávu, jo, co ty děláš, to dodo, já dělám tohle. A tímhle to může skončit. Jo, já dělám prostě studiu, 3 roky tady a tady a to je všechno. Když to takhle skončí, tak se připravíme o strašnou spoustu příležitostí. Ale řekneme, hele, neznáš někoho, prostě komu by ten výzkum mohl pomoct? Nebo nenapadá tě něco, co bych mohl udělat jako další krok? Nebo nenapadá tě další člověk, který ho baví event management a mohl by mi prostě pomoct tady do konferencí?
Když tady to vypustíme, tak se připravujeme o strašnou spoustu příležitostí. Ty začátky a konce jsou rozhodující. Začátky, konce. Abych vám teď dal nějaký návod nebo nějaký koncept, který vy můžete vzít a používat, tak je to velice jednoduché. Říkám tomu koncept přílístku. Koncept příbodu. Jo, vypadá nějak takhle, velice snadně. Když se budete fakt lámat hlavu s tím, jak prostě tu prezentaci postavit, tak se můžete opřít o tři body. Zásada tří je pravidlo tří. Kdo o tom už slyšel? Můžu se zeptat? Jeden, dva, tři. Zásada tří. Je to v komunikaci hodně používané pravidlo, protože zkrátka nějak to nejlíp působí na lidi. Dva je málo, čtyři už je moc. S paní Marí Petrovou, která dřív dělala tiskovou mluvčí v GE Money Bank, tak jsem pracoval na jednom mediálním tréninku. Ona mi řekla skvělou věc, že Winston Churchill řekl během války takovou slavnou větu, že neslibuje lidem nic jiného než krev, dřinu a krev, pot a slzy. Tři věci. Ale ve skutečnosti to byl krev, pot, slzy a dřina. Čtyři věci. Ale zkrátka se to dobře předávalo skrz ty tři body, tak proto se to nějakým způsobem uchytilo. Steve Jobs to používal vždycky. A i doteď Apple prezentace používají tady tu zásadu tří. Dobře to funguje. Určitě bych doporučoval, abyste zmáčkli svoje věci do tří oblastí. Když třeba budete mít tendenci udělat prezentaci, v které potřebujete vysvětlit všechno možné, pět věcí. Jo, prostě ten výzkum se stává z pěti kroků, jo, je to tady pro ty lidi, nebo kroky. Nebo třeba budete prezentovat ten projekt a řeknete, kdo všechno z toho může profitovat. A budete tam mít tendenci narvat čtyři jako oblasti, nebo pět oblastí. Jo, budete mít tendenci dělat seznamy, budete tam mít tendenci dělat nějaké odrážky. Tak já vždycky doporučuju, zkuste z toho udělat větší tematický celky, aby byly jenom tři. Jo, takže těch věcí, které máte třeba pět, zkuste nějak zapřemýšlet a udělat z toho větší tematický celky, aby jich bylo méně. Aby se to zkrátka lépe těm lidem vstřebávalo, aby se to lépe pamatovali. Tohle je koncept, který jsem použil nedávno. Moje přítelkyně byla svědek na svatbě svého bráchy. Ona říkala, mám projev svědek a vůbec nevím, co mám říkat. Já říkám, ty brďo, tak co, tak jako, když ti nepomůžu, to bude fakt průšvih. Protože se tím živím, tak nebudeme znovu vynalézat kola a prostě použijeme tady ten jednoduchý koncept. A já říkám, takže ty všichni svatebčany přivítáš, řekneš, že je super, super akce, že se všichni mají rádi, potom řekneš něco o ženichovi, řekneš nějaký vtipky, řekneš, jak ho máš rád a tak dále. Druhá věc je, řekneš nějaký jako tajný věci na nevěstu, jak se poznala s ženichem, co prostě na ní víš vtipnýho. Při jak působí spolu, jak se mají krásně, jak jsou šťastní a tak dále. A to je celý. Potom to uzavřeš, jim přihodíš štěstí do života, dáš jim tady tu symbolickou, jsme měli takový interní jako joke, takovou bramboru a to je jedno. Dáš jim bramboru a tím to hasne. Jo, a ten projev byl úžasný, ten projev prostě měl nějaký postup a byl akceptovaný hrozně dobře. Kdybych se já měl prezentovat třeba pomocí tady toho konceptu, tak řeknu, dobrý den, jsem Lukáš Hrdlička, působím jako lektor prezentační dovednosti a prezentační specialista a pomáhám lidem dosahovat svých cílů i firmám skrze tři body, skrze tři služby, které já poskytuju. Jsou to školení a workshopy, je to prezentační design, kde jsem zpracovám grafiku a zároveň se snažím rozvíjet jako iniciativy na podporu vzdělaností o prezentacích, prezentačních dovednostech. Takže tady ty své aktivity sázím pod jeden brand, pod brand presentation. Pokud by tě to zajímalo, nebo bys věděl, kdo by mi s tím mohl pomoct, tak pojďme se o tom bavit dál. Takhle bych jakoby to nějak poskládal podle tady toho konceptu. Takže zkuste si říct, jestli vy svoje projekty dokážete nějakým způsobem popsat v pár takových oblastech. Další věc, ke který to má tendenci, a obzvlášť, když prezentujete nějaký projekty, tak je nějaká takováhle jednoduchý postup. Jo? Nějakým způsobem to uvedete, řeknete, na jaký problém, na jakou příležitost to reaguje. Tam chytnete všechny lidi. Jo? Všechny lidi to bude najednou zajímat, protože řešíte i jejich problém. Řešíte něco, co se obecně ví. A potom v
v návaznosti na ten problém často přichází to řešení. Tohle je to spásný, co vyřeší ten problém. Jo, tady na to to reaguje. A mělo by to přesně odpovídat na ten problém, aby vy jste řekli, tohle je problém a takhle přesně my ho řešíme. Co je hodně podceňovaný, tak jsou ty další části. Nikdo už nemluví, nebo dokonce nestihne v té prezentaci říct nic o tom, kam to směřuje. Jo, to jsou všechny ty různé oblasti, s kterými jsem pracoval, tak všichni to mají úplně stejný. V 5 minutách nebo ve 3 minutách se stihne jenom problém, řešení a tím to hasne. Ale ten projekt a ta cílová skupina potřebuje vědět další věci. Jak to teda funguje? Je to realistický nebo je to jenom studie? Jo, co jste pro to už udělali? Máte to validovaný? Máte to otestovaný? Kdo vás podporuje? Co se vám už povedlo? Všechny tady ty věci. Kolik to stojí? Jo? Kdo bude potřeba natchnout pro ten projekt, aby to bylo reálné? Tady ty všechny věci, které dávají tu vizi do budoucna, tak už nikdo neřeší a už vůbec ne ten závěr. Jo, takže tady na to prosím myslete. Musíte si to vždycky rozložit tak, aby to vyšlo časově. Než začnete vůbec sázet ty věci do slajdu, tak si doporučuji napsat si script. Jo, jednou mě jeden tým oslovil a říká, hele, my to řešíme prostě už 3 roky, jsme zaciklení, furt to se z toho nemůžeme vybabrat, tady ty prezentace používáme, co teď. Tak jsem mi nechal napsat si nejdřív script. Hele, tady máme nějakou doporučenou strukturu, zkuste si to nejdřív jako napsat, zkuste si vyplnit ten script, jak byste to normálně řekli, a z toho pak budeme jako vycházet. Ty lidi si to fakt zkusili, absolutně odstřižený od slajdů, od PowerPointu, zkusili si to napsat tak, jak by se jim to říkalo dobře, jak by se jim to říkalo přirozeně, a potom jsme identifikovali ty klíčové sdělení, to, co by fakt na těch slajdech asi mělo být, a až následně, až když ta prezentace byla hotová, tak pak jsme pokračovali. Takhle samozřejmě ty vaše projekty můžou mít ty další informace, které jsou potřeba. Jo, o tom už jsem mluvil. A samozřejmě ten script se potom bude nabalovat podle toho, jestli to je 5-minutová, 10-minutová, 15-minutová prezentace. Pojďme na druhou oblast. Jsme na tom časově dobře. Pojďme na tu oblast řečníka. To bude určitě ta vtipná oblast. Teď jsme probrali tu obsahovou, tu příběhovou část, která by vám mohla pomoct. Můžu se zeptat, je nějaká otázka mezi váma, nebo něco, kde jsem prostě nebyl moc dobře informativní? Máte něco, co vás napadá? Pokud ne, tak půjdeme k tomu řečníkovi. To je vtipný, kde začít, protože o tom řečníkovi je to hodně. A v České republice tak řeknu, že budete lepší prezentující, jenom když se budete usmívat, když z vás bude nějaký entuziasmus, protože už to vás oddělí od velké většiny prezentujících, který prostě prezentují s váma. Já si pamatuju, že někteří lidi si mě pamatují jenom proto, že jsem do místnosti někde vkročil vysmátej jak lečo. Jo, ty jsi úplně jako, ty jsi byl vysmátej, ty prostě byl nějakým způsobem jiný. Jo, je to smutný, ale je to tak. Takže ten entuziasmus a ten úsměv hodně pomáhá i v těch prezentacích. Určitě mi to odsouhlasíte, že z někoho, kdo máte, z koho máte dobrý pocit, že to asi příjemný člověk, prostě neřeší nějaký kraviny, baví ho to, tak vás bude taky bavit víc jeho prezentace. Další věc, co se stává, tak je to, že lidi prostě neprezentují pro lidi. Lidi prezentují jenom proto, aby odprezentovali. To je strašná smůla, to je velká škoda. Často se prezentující otáčejí na ten slide a mluví jenom k němu. Jo? A tím pádem se otáčejí zády k publiku. Můžu se zeptat, byl někdo na sebeprezentačním minimum od kariérního centra? Nebyl. Dobře, já jsem tam už o něčem mluvil, určitě byste o tom taky měli vědět. Kariérní centrum Masarykovy univerzity dělá sebeprezentační minima. A to je jenom taková okrajovka. Chtěl jsem říct to, že řečník ve chvíli, kdy se nějakým způsobem otočí zády k publiku, tak ho ztrácí. Jo, tím pádem přerušuje oční kontakt a ztrácí ho. A ten oční kontakt je hodně důležitý. Měli byste mít neustále pocit, že se snažím prezentovat pro vás, pro všechny. A to platí, i když jste před nějakou porotou. Vemte si, že budete prezentovat projekt a porota bude sedět tady, bude sedět v první řadě. Jo, a já si stoupnu takhle a budu prezentovat ten svůj projekt. Takhle budu prezentovat a co se stává. Jo, už jenom tím, jak jsem si stoupl,
tak já odstřihávám tady tu část poroty od své prezentace, takže je ztrácím. Co víc, já je naštvávám. Jo? Oni mě začínají nenávidět, protože nemají pocit, že to prezentuji jim. Takže už jenom to, jak si ten člověk stoupne, tak hodně předurčuje to, jak bude působit na lidi. Jo? Přetrhá oční kontakt, stoupne si blbě. Co předávám hodně řečníkům, tak je, aby změnili perspektivu, aby neprezentovali jenom fakta. Když se prezentuje nějaký projekt nebo něco, tak se to nikdy neprezentuje s tím přínosem pro lidi. Jo? Když někdo prezentuje projekt, tak řekne, tady na tom jsme pracovali, tady to jsme vyvíjeli, tady to takhle funguje, takhle to vypadá. Ale zapomíná se na to spojovat to s těma lidma, jo? Protože neustále. Dívejte, my jsme od lidí měli nějaký impuls, tak proto jsme tu funkcionalitu změnili, aby zase vám jako lidem pomohla něco dělat nebo něco dosáhnout. Jo, když budete prezentovat jenom nějaké fakta, tak nikdy nebudete působit tak dobře na lidi. Takže neustále musíte prostě to spojovat s těma lidma, abyste je nestratili. Jo, říká se, že když nebudete tohle dělat, tak po 10 minutách ztratíte lidi určitě. Jo, prostě je ztratíte, budou myšlenkama úplně někde jinde. Pokud neustále do nich nebudete nějakým způsobem stimulovat myšlenkově, nebudete po nich něco chtít, tak je ztratíte. Další věc, co jsem říkal, tak je zapomínání na ty nejsilnější argumenty. Jo, to byste si měli zkusit skrz tu jednu větu, nezapomínat na to. Tady jsem jenom uvedl, že třeba i na slajdu se nemusíte bát prostě ty nejlepší věci. Když máte nějaké reference, nějaký loga, tak to můžete ukázat i na tom slajdu. Jo, prostě ten slide je něco, co můžete využít ke svým prospěchu. A nejsou tam žádný pravidla. Jo, lidi se často se lidi bojí toho, že takhle se to asi obecně nemá dělat. Takže my začneme, takže se představíme, takže řekneme historii prostě toho projektu, řekneme celý tým a to nejdůležitější vlastně odsuneme někam. Protože se to tak asi má dělat. Ale tam nejsou pravidla, my potřebujeme, aby ty lidi jsme chytli hned na začátku. Takže se nebojte říct ty nejsilnější fakta, to nejsilnější, co vůbec máte, co můžete nabídnout na začátku. Když si vezmete, jak jsou dělané třeba filmy, tak je něco strašně dobrýho na začátku, potom je nějaký děj, prostě taková ta zápletka, a pak je zase nějaká akce, kterou to všechno skončí. Jo, to napětí nějakým způsobem takhle funguje. Aby ty lidi už věděli dopředu, že se můžou na něco těšit. To je další věc, která se doporučuje. Začnete něčím, navodíte nějakou myšlenku a řeknete, že na ní odpovíte na konci. Jo? A potom děláte tu prezentaci a řeknete, tak a celou dobu jsme se zabývali tím, jak vybudovat zážitek a jak docílit skrz prezentaci toho, čeho chcete. A na konci to všechno jakoby uzavřeme a řekneme si, jestli máte ty nástroje, abyste tohle dosáhli. Další věci, co platí k řečníkům. Jo, mohli bychom se tady bavit do nekonečna o nonverbální komunikaci. Nonverbální komunikace se rozděluje do sedmi oblastí. Možná pro zajímavost, kdo chce, aby jsme je řekli? Pro zajímavost, jenom zpětná vazba. Jeden člověk? Dobrý, tady ta strana vede, tak já to budu říkat tady té straně. Nonverbální komunikace, tak se často dělí do sedmi oblastí. Možná paradoxně se tam začlenuje i chronemika, což je práce s časem. Jo, to jestli já pracuji dobře s vaším časem, se svým časem, jestli chodím čas na schůzky, tak to se bere taky jako část nonverbální komunikace. Potom tam máme proxemiku, jak blízko vůbec chodím k lidem. Jo, jestli třeba je nějakým způsobem můžu ovlivňovat, ať už pozitivně nebo negativně. Jo, jestli zasahuju někomu do osobní zóny, takže to je další věc. Druhá, pak tam máme posturiku, jak stojíme, jak držíme tělo. Máme tam gestiku, jak mácháme rukama, máme tam mimiku, jak se tváříme. Máme tam oční kontakt, máme tam, kolik už jsem tam říkal? Šest věcí. Tak, sedmá věc, já se na ní určitě vzpomenu. Jo, můžeme se k ní vrátit od otázky a odpovědi. To se někdy stává, prostě někdy se to stává. Pardon? Někdo ví to, co jsem vynechal? Neví. Pojďme dál. Komunikujeme teda neverbálně. Další z
věcí, kterou bych chtěl říct, tak je, když máme ten koncept, máme ten skript, tak co dál? Jo, jak potom ho budeme trénovat, jak potom sfinalizujeme tu samotnou prezentaci. Takže co já potom na základě toho skriptu dělám, tak udělám nějaký takovýhle náčrtky. Jo, tohle je třeba nějaká aplikace na tabletu. Pokud by to někdo nepoznal, moje skvělé umění, tak je to aplikace na tabletu. Další věc je trh, pro jaký zákazníky to vůbec je tvořený a jaký množství těch zákazníků tam je. Nějak takhle to zkrátka rozkreslím, abych vůbec jako viděl, jestli to má smysl nějakým způsobem dělat do slajdu. Poslední věc, zmínit tam tým a ukázat tam nějaký výsledky, nějaký prostě super trooper argumenty. Tohle bylo konkrétně pro startup MapInout, který se jmenoval. No a potom samozřejmě se ta grafická stránka finalizuje, takže na skvělým konceptu se potom sfinalizuje ta finální grafická podoba nějakých takových slajdů. Jo, s tím, že tam budou pánové s těma všema ukázkama. Je k tomuhle nějaká otázka, co se týče grafiky, slajdů, přípravy a těch věcí? Je nějaká otázka k řečníku? Střílejte do mě, klidně můžete jako říkat vaše příběhy, Jani? Mě zajímá jako tvůj názor, jestli si myslíš, že ti řečníci třeba kladou víc důraz právě na to jako prezentaci, než na ten obsah té prezentace, víc třeba jako jak se množí barcampy a podobně. Já bych řekl, že můžou být uskupení, který víc dbají na tu formu. Ale obecně si myslím, že to tak není. Existuje výzkum z nějakého 70. roku, doktor Mehrabian udělal výzkum, co nejvíc ovlivňuje v komunikaci lidi. Jo? Vlastně tam rozčlenil verbální věc, hlasovou věc, jak zníme, a potom jak komunikujeme neverbálně. Jo? A řekl, že ten obsah, ta verbální část, má nějakých 7% v celkovém sdělení. Jo? 5-7%, nějak takhle se to pohybovalo. Takže tam byl obrovský tlak na tu nonverbální část, na to, jakým způsobem prezentujeme. Ale neřekl bych, že to úplně všichni jako akceptují a vnímají. Podle mě dneska se hodně dbá na ten obsah, ale tak, aby byl podaný stravitelně. Takže ten obsah je velmi důležitý a to mají Češi velice dobrý. Češi mají skvělý obsah, skvělou tu jakoby, technickou část, obsahovou část, ale pokulhávají v tom to prodat, jo, prostě do zahraničí. A jak se ptala barcampy a tak určitě jsou uskupení, kteří jakoby to chtějí řešit, ale neřekl bych, že úplně ta obsahová část ustupuje do ústraní, to bych neřekl. Jo, co jsem si přivezl třeba z té Vídně, z Pioneers Festivalu, tak je, že se tam hodně dbá na ten obsah. Ale jenom na tom řečníkovi, jestli využije nějakých těch metod, kterýma to líp dostane do těch lidí, aby to v nich rezonovalo, aby to v nich vyvolalo nějakou emoci. Odpovědělo to na tvoji otázku? Ano. Jo? Super. Jste někdo? Někdo něco? Ano? Já bych se zeptala na to, jak do nějaké míry ovlivňuje osobu z toho řečníka ten samotný projekt, protože kolikrát jsou lidi až zbytečně extrovertní a je cítit, že už jsme dělali takovou svůj osobní show, než vyloženě prezentace. Jasně. Hodně to ovlivňuje. Jo, často se vedou diskuze nad tím, jako jak to neudělat, aby to působilo prodejně, nebo jak to udělat tak, aby zkrátka jsme vyjádřili všechny silné argumenty, které máme, aby jsme je použili, ale zároveň, aby to neznělo, jako že se chvástáme, nebo egoisticky a tak dále. Jo, hodně se to řeší. A na tu otázku, do jaký míry ovlivňuje osobnost toho řečníka ten projev, velice. Jo, jako nedokážu asi odpovědět, nevím, jestli úplně chápu tu otázku, ale ono do velké míry to ovlivňuje ten člověk, jakým způsobem to prezentuje. Jo, hodně to charisma toho řečníka ovlivňuje hodně tu prezentaci, protože člověk může říct, já jsem dokázal tohle, dokázal jsem tamhle to, a pokud to bude dávat najevo tímhle stylem, tak ty lidi většinou ztratí.
jo, tak, tak prostě tam bude prvoplánovitě jenom komunikovat ty argumenty nebo ty, ty silné stránky bez jakýhokoliv jiného přínosu. Takže ten samý člověk potom může říkat, hele, dokázal jsem tohle a proto si myslím, že tohle, co vám prezentuju, vám může být nějakým způsobem k prospěchu. Nebo využil jsem tady ty znalosti, které jsem se naučil skrz x let prostě v praxi, abych nějakým způsobem zase vám vyšel vstříc, abych, abych vám něco dokázal zlepšit nebo nějakým způsobem pomoct. Takže je to hodně, hodně o těch věcech. Odpověděl to? Jo, můžu teď poprosit, já dojedu ještě tu designovou část těch slajdů a potom, potom se můžeme se dál bavit o věcech. Chtěl jsem říct, ještě protože část mé práce je skutečně na tom pomáhat lidem zhotovovat ty prezentace, tak jsem chtěl uvést pár příkladů. Slide může vypadat takhle, že využijete pár odrážek k tomu, abyste nějakým způsobem popsali nějaký koncept. A vemte si, že lidi myslejí vizuálně, lidi jsou vizuální tvorové a cokoliv jim pomůžeme zvizualizovat, tak se jim víc a líp vrije do paměti. Takže my bychom měli pracovat i s tím zvizualizováváním věcí. Já to můžete udělat nejenom na slidech, ale můžete to udělat i v rámci gest. Vy můžete prezentovat tak, že dívejte, tady máme prostě tři stavební bloky, na kterých to stavíme. A tím pádem, když využíváte ten prostor a využíváte prostor k tomu, abyste nějakým způsobem zvizualizovali tu věc, tak pomáháte velice tomu člověku. Vy mu řeknete, hele, představ si, že jsi na vrcholu pyramidy a teď ta hierarchie je třeba jako pyramida pod tebou. Nebo tvoje firma je jenom velký puzzle, velký pucle a ty jsi jedna částečka toho pucle. Všechno tady to vizualizování pomáhá lidem v tom vnímání. A my můžeme pomáhat i skrz ty slidy, kdy vysvětlíte, jak něco funguje pomocí pár šipek. Existuje skvělá knížka Nápady na obrousku, kde vlastně se říká, že dokážeme komunikovat jenom pomocí pár nějakých konceptů šipek, něco, co vypadá jako člověk a potom nějakých dalších jako obrázků, který dokážeme znázornit všichni. A tady to funguje, ať je to světobornější konference, ať je to světobornější prezentace o nějakých technikálích, tak když dokážeme nějakým způsobem lehce vymyslet, tato informace jde druhému člověkovi takhle, peníze od něj jdou třeba takhle, nebo nějaká jiná část informací jde druhým způsobem, tak ty lidi to pochopí hnedka. Jo, je to daleko lepší, než to rozepisovat do čtyř odrážek. Takže to je jedna věc, vizualizovat a konceptualizovat, když to řeknu takhle kostrbatě, to sdělení ty věci. Další z věcí je zase ilustrativní věc, kdy můžeme vyjadřovat něco pomocí dalších odrážek, nějakou unikátnost, anebo tam použijeme trošku infografiky, trošku věcí, které mají sami o sobě nějaký význam. Takže můžeme pracovat i s takovýhlema věcma, jako je kolo. Všichni to i hned pochopí, všichni poznají auto, všichni poznají psa, takže když prezentujete nějaký takovýhle projekt, tak tím hrozně moc urychlíte to vnímání těch lidí a to, jakým způsobem oni pochopí to, co vůbec prezentujete. Další věc je tým. Jo? Často v projektech se prezentuje tým. A co se stává velice často je, že tým se prostě použije jako nějaký brožurový slide. Jo? Tomu se říká slidumenty. Dokumenty ve slidech. Tomu se říká prostě brožurový slide, který je dobrý použít na nějaký e-book a poslat to někomu. Jo? A často se to stává právě u toho týmu. Kdy člověk potřebuje říct všechno, co ty lidi mají vystudovaný, to, co všechno dělají, a pak to taky takovýmhle způsobem prezentují. Já prostě tam narvu úplně všechno. Ale nejdůležitější k těm projektům je vybrat to nejdůležitější. Jo? To, co přímo pomáhá tomu člověku pro ten projekt. Jo? Co ten člověk dokázal, co nakopne ten projekt, nebo co přímo on umí, a dává to smysl, abyste nějakým způsobem odkomunikovali to, co je cílem té prezentace. Takže je potřeba přemýšlet takhle nad tím týmem. Co se týče nějakých časových os, tak my můžeme zase to dát do odrážek, anebo to zase nějakým způsobem zvizualizujeme
na časovou osu. Pochopení je rychlý, prostě působí to na lidi i hned. Další z věcí je občas to prokládat emocema. Jo, to je nejenom ve sdělení, ale i obrázky, které vybíráme, tak vybírejte tak, aby tam nebylo jenom tak, že se to asi očekává. Když prezentujete o počítači, tak tam vyberete nějaký prostě obrázek počítače, jenom protože se mluví o počítači. Ale zkuste nějakým způsobem vybírat obrázky, které už sami o sobě mají nějaké sdělení, které už sami o sobě něco říkají a zase vám pomáhají. A to je obecně. Když budete prezentovat a budete říkat něco jiného, než jak vlastně vypadáte, že prezentujete, jakýkoliv nesoulad v tom, co třeba říkám a v tom, jak u toho působím, tak ve vás vyvolává nějaké otazníky. Jo, takže když budu říkat, no, tak to vím naprosto přesně, to jsme udělali jako velice přesný výzkum a bude moje nonverbální komunikace říkat, že jsem si naprosto jistý, vykoupil třeba někam do stropu, tak tam poznáte nějaký nesoulad. Jo, ten nesoulad se potom projeví na tom, jak vnímáte mě jako řečníka. Takže my potřebujeme, aby všechny věci, ať už to je obrázek, ať už to je neverbální komunikace, verbální, vyšly ruku v ruce, aby prostě dávali tu stejnou informaci. Hledáme tematický a hlavně hodně kvalitní obrázky, jo, v těch prezentacích. Hledáme takový obrázky, kde máme prostor pro to využívat text, jo, který zároveň budou mít nějaký emotivní náboj, budou mít nějaké sdělení a zároveň budou třeba mít v té druhé části, v té levé části prostor na text. Další věc, to už dojedem velice rychle k těm slajdům, tak je, dbejte na kontrast. Dbejte na kontrast na těch slajdech a často pomůže dát pod ten text jenom stín. Jo, to si někdy zkuste. Když máte bílej text na slajdu, tak zkuste pod něj dát jenom stín a budete překvapeni, jak vám ten text krásně vystoupne plasticky a bude působit fakt krásně. Když jsme u těch kontrastů, tak ty kontrasty, o těch se hodně mluví právě v této knížce Rezonej. Ty kontrasty se hledají všude v té komunikaci. Ať už to bude moje oblečení, který bude mít třeba oranžový gatě, abych zvýšil pravděpodobnost, že si mě zapamatujete jako ten s oranžovýma gatěma, anebo to, jak budu mluvit. Jo, my hledáme kontrasty, my hledáme to, kde je nějaká dynamika, kde budu říkat, tady to je fakt prostě napr, tady ty prezentace jsou strašný, ale můžeme je dělat líp a můžeme tady těma krokama je posouvat na jinou úroveň. Nebo zase, tohle je problematický, ale skrz to řešení, prostě nějakým způsobem, my tu situaci vyřešíme. Takže i v tom projevu může být nějaký kontrast. Neustále můžeme pracovat s tím, že něco je a něco může být. Jo? Neustále můžeme vyvolávat tady tu dynamiku. Můžeme na slidech si pomáhat i takovýhlema blokama, který zlepší ten kontrast, kde zkrátka ten text vystoupne líp na těch slidech. A můžeme dělat i to, že zkrátka budeme zakroužkovávat ty věci, které potřebujeme, aby lidi si odnesli. Když chceme, aby se lidi fakt soustředili jenom na nějaké věci, tak je zakroužkujeme. Další věc je, nebudeme se bát, aby ty čísla fakt vystoupily ze zbytku toho textu. Jo, aby jsme se nebáli prostě udělat velký. Pokud má něco smysl udělat velký, tak se nebojte fakt to udělat velký. Tak, přátelé, teďkon bych chtěl dát zase prostor vám pro otázky a odpovědi a můžeme teďko rozvinout nějakou debatu. Dojeli jsme všechny tři části dobré prezentace a určitě se mě zeptejte na něco a já si vybavím nějaký další příklady, kdy vám ilustrativně řeknu, jak to něco může fungovat nebo nemůže. Máte nějaké otázky? Jestli nemáte, tak začnu chrlit jenom nějaké srandovní historky a příběhy. Ano? Tam je otázka. Tamhle. Pardon. Thank you.
do jaké míry lze odbourávat třeba naučené věci, když někomu nejsou přirozené. Když se někdo zkrátka naučí nějakou věc, kdo mění, že pomáhá té komunikaci nebo tomu projevu a ona mě spíš škodí. Jo, tak ono všechny jako zlepšování, všechno zlepšování na prezentacích, tak je proces neustále jakoby to vnímat, jestli to pomáhá nebo nepomáhá. Jo, a vůbec proces toho zlepšování je jenom o tom chtít se vidět někdy nebo chtít jakoby akceptovat nějakou zpětnou vazbu, co mi fakt pomáhá, co mi nepomáhá. Jo, když chci s někým něco zlepšovat, tak ho natočím. A když se na to nechce dívat, což se stává většině případů, že ty lidi natočení se stejně na to nikdy nepodívají, co si budeme povídat, to je jako trošku masochistický. Ale udělám třeba to, že jim přepíšu ten skript, přesně slovo od slova to, co říkali. Jo, ale oni až lidi, když jakoby poznají, že to fakt řekli, nebo že takhle nějak to vypadalo, nebo že takhle nějak působili, tak potom mají tu skvělou zpětnou vazbu, že by mohli na sobě jako nějak zamakat a něco zlepšovat. A pokud člověk chce něco zlepšit, tak bych vždycky doporučil, aby zlepšoval jednu věc, aby nechtěl zlepšovat jako celý svůj projev, celýho řečníka najedno, abyste se nerozhodli tak a já prostě dělám a rozhodnu se změnit tohle k lepšímu, potom přestanu pochodovat po pódiu, potom přestanu dělat si rukou nějaký neustálý pohyby a celý to změní. Takže je dobrý zaměřit se na jednu věc. Když dělám a, tak se pak soustředit jenom na tuhle věc, to taky úplně neodbourám. A zpátky k tomu. Neustále bychom měli vědět, že stejně ta autentičnost a to, co nám bude přirozený, bude působit vždycky líp, než to, co máme naučené. Protože když budeme působit tak, že máme něco naučené, tak to ty lidi poznají. Jo? Lidi poznají, že nějakým způsobem máme naučený gesto, protože jsme se ho naučili. A když to nebude vycházet z nás, tak ten člověk nám to nebude věřit a zaměří se jenom na to, jak nepřirozeně děláme tu jednu jako naučenou věc. Takže tam bych zase upřednostnil to, aby ten člověk byl svůj. Aby pokud mu to pomůže v tom celkovém dojmu, v té celkové prezentaci, ať se vyprdne na to, že máchá třeba jednou rukou hodně. Jo, to už jsou fakt takový detaily, které vedou fakt k té dokonalosti. Ale základem je znát ten svůj příběh, vědět, jak ho předat tak, aby to druzí pochopili, tak, aby je to nadchlo, aby jsme předali to, co ty druzí potřebují vědět. A ty věci, tady ty piplačky, ty detaily, tak se můžou nechat jakoby na později. Jo, základem je to, ovlivnit toho druhého člověka, něco mu přinést, něco ho naučit, nějak ho inspirovat. Je tam nějaká upřesnějící otázka? Určitě tam jsou trendy. Otázka byla, jestli jsou v prezentacích nějaké trendy, které se mění a které se můžou měnit. Dlouho se to neměnilo. Jako dlouho od PowerPointu, kdy se přišlo z diapozitivů a z těch meotarů na PowerPoint, tak se toho moc nezměnilo. A co se předávalo dlouho a předává se ještě doteď, tak je zásada, řekněte, co budete říkat, řekněte to, řekněte, co jste zopakovali. No, to není to úplně nepravda, ale odborníci už si z toho dělají srandu, že můžete taky říkat, řekněte lidem, čím je unudíte, unuďte je a pak jim zopakujte, čím jste je celou dobu nudil. Je to teďka ten trend, je hodně o těch příbězích. A tam si troufnu tvrdit, že ten trend příběhový tak zůstane dlouho. Jo, nejeli na pořád, protože taky od nepaměti funguje. Jo, od nepaměti, kdy se lidi scházeli u ohniště a říkali si svoje příběhy, tak tímhle způsobem prostě my jako lidi komunikujeme i nyní, jenom jsme to znova jakoby objevili.
jenom jsme dneska znova objevili, že příběhy fungují a musíme je tam nějak dostat. Jo, že když budeme říkat, co se nám stalo, co my jsme cítili, co se stalo lidem kolem nás, co cítili oni, tak jenom tohle bude fungovat a tyhle příběhy nezmizí. Takže tohle je jakoby takový celkový trend, který bude provázet tu komunikaci i dál. Co se mění hodně, tak je využívání technologií, protože ty se mění a ty samozřejmě ovlivňují všechny komunikační branže, včetně prezentací. Dneska víte, že ta nálada je hodně jako negativní vůči PowerPointu. Jo? Vzniká i dokonce ve Švýcarsku, vzniká politická strana, která má jako zrušení PowerPointových prezentací jako jedno z hlavních bodů programu. Já myslím, že to je nějak anti-PowerPoint party se jmenuje. Je to úsměvný, ale je tady cítit nějaký trend z toho, že se tady ta oblast musí změnit. Takže vznikají nový software, vzniká Prezi, který jako přímo reaguje na to, aby to nebyly lineární slidy, aby se pracovalo s prostorem. Vznikají různý možný nástroje, které sbírají zpětnou vazbu od publika, který instantně jako dávají otázky tomu řečníkovi na monitor. Takže co se hodně mění, tak jsou tady ty technologické věci. Jo, když jsem se ptal právě paní Nancy Duarte, tady té autorky, kde si myslí, že ty prezentace budou třeba za 5 let, tak ona říkala, že to hodně bude ovlivněné tady těma technologiemi, kde třeba řečník bude i hned jako vědět, co se v těch lidech děje, aby mohl jako instantně změnit třeba styl svého prezentování, že budu mít jako instantní informaci o tom, koho to fakt jako štve, kdo by chtěl odejít, koho to nebaví, kdo by chtěl třeba rozvést nějakou konkrétní oblast. A tímhle směrem se to třeba bude ubírat. Takže ten trend bude hodně ovlivněný těma technologiema. A trend příběhový zůstane určitě. Prosím. Já si myslím, že jako vůbec vzdělání tady tím směrem musí jít, protože nás to potkává úplně všude. My komunikujeme osobně, osobním projevem, veřejným projevem, komunikujeme každý den a nikdo to nikdo neučí. Já se pamatuju na Karomce, že jsem se 2 roky snažil dostat do jednoho předmětu retorika a společenský protokol. A tam se každosemestrálně s tom hlásilo 150 lidí, kapacita byla 12. A to byl jediný předmět, který jakoby tak odpovídal tomu, po čem je poptávka, nebo vůbec to soft skills. Ale to, že je těchto předmětů málo, nebo jakože teď se aspoň víc lidí stará o to, aby to povědomí o tom bylo větší. Ale když si vezmu, že třeba můj brácha, tak je kuchař. Jo, on je na učňáku, je kuchař a berou tam PowerPoint. Ale oni píšou testy z toho, kde je tlačítko uložit v PowerPointu. Jo, takže absolutně on nebude připravený na jakoukoliv jako komunikaci, veřejné vystupování, i když si myslím, že se mu to jako kuchařovi může dost hodit. Takže 100% já se snažím, aby ke mně se někdo připojil, aby jsme mohli vytvářet spolu nějakou jako iniciativu, nějaký tlak, aby se to do toho vzdělávacího systému dostalo. A vlastně jsme se připojili do iniciativy Nestle, která působí All for Youth na podporu zaměstnání mladých, kde je nějaká šance, že se vytvoří aspoň nějaký tlak na vzdělávací systém. Takže uvidíme, co to přinese, ale 100%. Ty formy se v podstatě neliší tím, jak se mnou pracovat. Jo, pořád je to jenom nástroj, pořád je to jenom forma. A já bych chtěl, aby tohle jsme vnímali jako ten poslední krok k tomu komunikování, k té prezentaci. My musíme jakoby vědět, aby ta prezentace měla nějakou strukturu, aby měla nějaký smysl, nějakou návaznost. A podle toho už jenom tvoříme v tom konečném nástroji, v tom softwaru. Jo, takže to, co jsme říkali v té první půlce té přednášky, tak to je daleko víc jakoby potřeba si vžít
a s tím pracovat a potom až jenom to dávat do nějakého nástroje. Jak se vyrovnat s načasováním té prezentace, protože mě se stává, že do toho teda vletím, blackout, absolutně nevím, a skončím třeba opět 10 minut dřív, i když jsem si to doma natrénovala, že to vyšlo na těch 15 minut. To jsou ty tři verze prezentace, že vždycky se to vyvrbí nějak jinak. Hodně tam záleží na tom, jestli je tam akceptovaný to, že budou do toho lidi nějak vstupovat nebo ne, jestli se tam rozvede diskuze jiným směrem nebo nějakým nečekaným. Ale je to o tom hodně trénovat a je tu konkrétní prezentaci, aby to bylo jako představení, aby to bylo slovo od slova a čím víc to bude natrénovaný, tak tím spíš se to povede. Ale já můžu říct, že ať je prezentace jako bez sebe natrénovanější, tak pak ji může rozhodit třeba úplný detail. Jo, pak ji může rozhodit, když třeba komunikujete jeden na jednoho, tak tu prezentaci úplně zhatí jenom to, že máte smítku jakoby třeba na klopě nebo na oblečení. Že máte mák od snídaně mezi zubama. Pak můžete říkat úplně, co chcete, ale ten člověk se bude stejně zaměřovat na mák mezi zubama. Já si pamatuju třeba jednoho ředitele velký společnosti, který šel prezentovat strategii celé jakoby skupiny. Vyšel na pódium a měl klopový mikrofon a tady zapasen takovou krabičku. Vyšel na to pódium a měl takhle hozený sako přes tu krabičku. Já teď mluvil, on vypadal jak tučňák. Vlastně, když takhle chodil, měl takhle krabičku, tak vypadal jak tučňák a říkal úžasné věci o strategii celé korporace a všichni, proč vypadá jak tučňák? Ať mu to nikdo neřekne, co bude má nějaký jako poradce, ať mu to řekne. A celý to bylo rozbitý tím, že byl nějaký takovýhle jako mini detail, který to zhatil. Jo, to může být cokoliv, že nefunguje technika, že se stane cokoliv. Ale jenom tím trénováním, i třeba tý samotný prezentace, tak se docílí toho, že ten člověk se na ní zvykne. V různých jako konstelacích, pro různý lidi, pro různé skupiny, protože i tím, jak hodně jako musí rozprostírat tu svoji energii, tak tomu taky narušuje trošku tu prezentaci. Takže zkusit si třeba pro víc kamarádů, pro víc skupin, aby ta prezentace byla co nejnatrénovanější. A potom jenom se držet toho natrénovaný. Prosím. Tam je jako spousta věcí, co se týká řečníku. Jak jsem mluvil o tom, že se může hatit celá prezentace jenom tím, že se něco opakovaně dělá, tak to může být... To člověk nevymyslí, co se všechno může stát na prezentaci. Jo, krom toho, že přestane fungovat clicker, to je nejběžnější, to je jako normálka, to je úplná pohodička. Ale třeba to, že člověk potom chodí ze strany na stranu a může se třeba stát to, že vstupuje a vystupuje z reflektoru. Jo? A to člověk prostě nevymyslí, to se nepřipraví, protože to je něco, co je přímo na tom místě, a co se stane v tu danou situaci a je potřeba nějakým způsobem, když prezentujete, tak vnímat všechny tady ty věci, aspoň se snažit to vnímat. Jo, aspoň sem tam se zkontrolovat, jestli prostě není otevřený poklopec nebo jako cokoliv. Jo? Prostě prezentace jsou fakt lidská záležitost a potřebujeme jenom působit na lidi jako jiný lidi. Jo? Potřebujeme působit tak, že to já vám říkám stejně, jako bych vám to říkal ve falku u kávy. Jo, a to je, o tom je ta prezentace, abych já zaručil to, že vy to přijmete ode mě, že si nebudu na nic hrát, že nebudu měnit hlas, jenom proto, abych působil víc kompetentně, nebo že budu dělat nějaký naučený gesta. Je potřeba, aby jsme se naučili mluvit lidsky. A tak budou ve prezentaci působit dobře. Je to nějaká otázka? Ano? Na rozmluvení určitě ano, veškerý jazykolamy, to jsou přímo jakoby lingvistický cvičení, kde se můžou dělat jazykolamy, ale obecně, když nebudeme zacházet úplně do detailů, jakoby v těch třeba jazykolamech, které použít na co, tak obecně je potřeba jenom mluvit, jo, jenom před prezentací mluvit, protože hodně to, co se děje před prezentací, ovlivňuje to, jak budete vypadat na prezentaci. Když budete čekat třeba na prezentaci a budete někde sedět svěšení
tak tím hodně předurčíte to, že i na té prezentaci prostě budete působit tak nějak sešle svěšeně. Takže to všechno, co děláte před prezentací, jestli se rozmluvíte, jestli třeba potkáte lidi před tím, jestli potkáte lidi v publiku, jo, jestli se s nima pobavíte, což hodně pomáhá třeba mě na nějakou, na trému, jo, jenomže se potkám s někým, s kým jsem se dřív neznal a pochopím jenom, proč tam ty lidi přišli na tu prezentaci, jakoby s čím tam byl, jo, a to je velice silná pomůcka, že ten člověk potom nemluví k cizincům, ale mluví prostě k nějakým lidem, o kterých už něco ví. A tohle všechno jakoby spadá do té přípravy. A je potřeba jenom nahlas mluvit, rozmluvit se, aby ve chvíli, kdy člověk vstoupí na to podium, aby to nebyl šok, aby to prostě nebyla facka, aby všechno nebylo najednou nový, aby to bylo jenom prostě průběh celé té události. Tak jo, přátelé, jestli můžu, tak já bych vám chtěl předat tu věc, abyste se na prezentace soustředili jenom jako na zážitky, který můžete fakt pojmout kreativně. Pojmout tak, že jenom potřebujete předat lidem skrz ty tři oblasti a skrz strukturu, kterou víte, jak se stavit, skrz to, že víte, jakým způsobem působit na ty lidi a skrz to, že víte, že nějaký vizuálno může pomoct pochopení té vaší prezentace. Takže tohle, když vy začleníte do té prezentace, tak pak se vám bude dosahovat i těch cílů, ať už to bude cokoliv, ať už to bude natchnout toho člověka, přesvědčit ho, předat mu nějakou informaci, tak tohle se vám fakt bude dařit líp. Přemýšlejte v tom ve větším kontextu a já vám moc děkuju, že jste sem přišli. Můžete mě kontaktovat, najdete mě na webu, najdete mě na LinkedInu, takže kdyby vás cokoliv napadlo, tak neváhejte mě oslovit a já vám milé rád na všechno odpovím, co se týká prezentací a i jiných věcí. Takže moc děkuju.